Takže dobré den, dámy a pánové, já jsem Alan.cz a vítám vás u dalšího videa. Dneska to je ze hry Roblox a jsem na mapě The Elevator. A jak slyšíte, tak to je už vánoční atmosféra. A navíc i ta hudba. Teďka bohužel nemůžu bohužel dneska prostě nebudu moc natáčet na PSP, protože jak jsem říkal tu na zkoušku z toho Grand Theft Auto, tak jsem myslel, že jsem lagnul kroužek a nelagnul a teď se to bohužel stalo, což znamená, že teď mám zalagovaný kroužek a vůbec nemůžu hrát, protože jako když jsem to zapnul a zkoušel jsem to, tak se jenom prostě takhle furt jenom dokola. A se mi to zamotala hlava a vypl jsem to. Takže bohužel dneska delší dobu už nebude žádný video na PSP. Tak jsem to neměl moc hodně lajků. Mám trošku menší lagy. A to má být to. Je to bude, ne? Okay. To bude jenom takový krátký, natáčení, jo. Natáčení dobrý. Vážně krásná vánoční a já nechci zkusit, fajně jde. Ale mělo by. Díky lagy, pardon. Díky, že to je. To je! To je nějaký noob. What the fuck? Co to bylo? Trošku větší lagy, dobře, já se to potom v dalšího videa pokusím nějak udělat, doufám, že se vám toto video bude moc líbit. A teda bude to asi jenom na těch pár minut. No, a to voda. To vím tady přesně, co bude, nechtěla to překvapit a přesně vím, co tady bude. A doufám, že se mi to povede udělat. No tak ne. Víte, místo žrálka tady byl duck. Nebo kačka, která unesla jednoho z nás. A právě se žrala asi. A zmizela. A právě se zavřou dveře. Víte lagy. Jo, to teď není vhodný. To teď není vhodný, fakt že ne. Aha, můžu se zamyslet o ovládání. Dobrý. Dobrý. What the fuck. Ježiš, možná vím, co to bude. Jo, přesně tohle. Ten si už mám takový logy. Ne, parkour! Pojď! Tak asi. No, bohužel. Právě jsem se utopil. Sakra.